This was deemed responsible and handed a drive-through penalty. Lose. Otherwise, congratulations to Sebastian. Good job, Very good. Oj, problém, Lewis Hamilton má potíže. Lewis Hamilton má potíže, protože má zařazený neutrál a nedaří se zařadit. Lewis Hamilton ztrácí první místo při velké ceně Singapuru a je to přesně to, o čem hovořil Mark Webber. Tady nikdy nevíte. A doufám, že nepoletí ten volant tak jako pár let zpátky. To snad není pravda. Po velké ceně Belgie vypadali Ne, nejde to. Nefunguje.